jak investovat 5 000 korun? No, samozřejmě, pokud je ta otázka myšlena vážně, tak jsem zažil takovou skupinu lidí, kteří se bavili investováním zhruba částek typu 5-10 000 korun a to byly děti osvícených rodičů, kteří dostali jako náctiletí nějakou sumu peněz, takovou sumu peněz a otevřený účet a hráli si, kupili si jednu akci tam a brali to spíš jako takovou školu hrou a ty rodiče tak asi tak počítali, že se také může stát, že z těch 5 000 nebo 10 000 už nic neuvidí. Ale pokud je to myšleno vážně a je to někdo, řekněme, dospělý, kdo má skutečně 5 000 korun a žádné další prostředky, které by mohl investovat, tak zde bych radil, ať spíše neinvestuje, ať to nechá jako rezervu na horší časy a spíše se snaží dále vzdělat nebo více pracovat, aby to svoje portfolio nejdříve zvětšil na nějakou rozumnou úroveň. Investor, který má zhruba 50 000 korun, je typickým investorem pro investice do podílových fondů. Zde bych si vybral nějakého renomovaného správce podílových fondů a řekněme s nějakou mírnou mílou diverzifikace čase, to znamená třeba ve dvou krocích bych zainvestoval do podílových listů nějakého široce diverzifikovaného fondu, který investuje do světových akcí, anebo dokonce je kombinovaný, že částečně investuje do dluhopisů akcí, anebo i do reality dluhopisů akcí. Je to v zásadě tak trochu jedno, je to taková úvodní část investování a je důležité najít něco, co svým výnosem bude přesahovat výnos z termínovaných vkladů. Při investování 500 000 korun se jednak musíme zamyslet nad tím, jaký je cíl naší investice. Jestli jsou to peníze, které do budoucna v nějakém horizontu 3, 5, 10 let budeme potřebovat, třeba se je to spoření na vzdělání dětí, a nebo jestli je to část vašeho investičního portfolia, kterou hodláte nějakým třeba i agresivnějším investičním způsobem rozmnožit a vedle toho máte nějaké finanční aktiva jako železnou rezervu nebo zainvestované třeba už do nemovitostí. Takže ta rada asi nemůže být úplně obecná a platná pro všechny typy investorů, ale myslím si, že tato částka už umožňuje investovat přímo do jednotlivých akcií, případně fondů obchodovaných na akciových trzích, to znamená exchange traded fondů, a umožňuje už i nějaké průběžné obchodování a případně měnění portfolia. Rozhodně bych chtěl připomenout to, co vždycky říkám, a to je diverzifikace. V žádném případě bych neinvestoval tak, že bych vzal jedno krásné odpoledne celých 500 000 korun a koupil za ně jednu jedinou akci. To ne, prosím. Zkuste rozhodně si vybrat, rozdělit to do nějakých částí, vybrat si několik titulů, nakombinovat třeba exchange traded fond, několik akcí a investovat i v čase nebo v rozdílných časových okamžicích, tak aby jsme se vyhnuli situaci, že třeba chytnete nějaký krátkodobý hub cenový na trhu a měli byste takto smůlu, že by ta investice hned krátkodobě začala ztrácet.